Zdravím všechny příznivce robotické sekačky z Lidlu. Dneska máme 11. května, což je den, kdy v Lidlu měli akci na prodejnách, všechny sekačky tam vlastně stáhly z e-shopu a byla akce, že na prodejnách je tady ta sekačka za zvýhodněnou cenu 8000 korun. Vím to od mnoha z vás i od známých. Byli jste tam ještě před 7, naběhli jste tam, ale ve spoustě prodejnách měli jednu, maximálně dvě sekačky. Nevím, proč na to dělali vůbec takovou akci, proč to dávali do letáků na té tůní stranu, prostě vás tam asi chtěli nalákat. No ale několik z vás ji má a musíme se podívat na problém, který vás všechny pravděpodobně bude čekat. A to je zajíždění do nabíjecí stanice, protože to není úplně z výroby ideální. Jinak dneska už je to týden, možná i další doba, co mě tady sekačka jezdí. Já musím říct, že jsem fakt jako nad očekávání spokojen. Teďka, co jsem to vlastně začal řešit a tady ty videa točit, tak jsem se pouštěl do několika konverzací a řešil jsem, jak mít hezký trávník. Já jsem to původně sekal na 3,5 cm, ale bylo mi doporučeno, protože tady jsou prostě místa, které jsou bez trávy, že to mám dát na 2,5 cm. Když to bude na 2,5 cm, tak se zbavím plevele a že ta tráva se lépe množí. Takže mám to vlastně dneska jeden den, co to je stáhnutý. Zase to je ten pozemek celý posekaný, už na 2,5 cm. Tak já jsem zvědavý, jak tady ty fleky, jestli mi to zmizí a jestli skutečně ta tráva bude hustější. Jinak jsem si objednal žiletky, prodávají je na AliExpressu, stálo to na naše, tuším, kolem 500-600 a je tam 30 kusů, což je super. Až přijdou, tak vám to ukážu. Další věc, na kterou já se chystám, tak vlastně tady vidíte, že mě to opravdu jako nedosekává u toho bazénu, tak a ty kraje. A je to špatná věc, nebo špatná. Vy se na to musíte připravit, protože ona někdy, když se tady prostě takhle točí v tom rohu, tak ona se sem prostě najede a v té vysoké trávě se jakoby zasekne. Jo, takže já pak musím jít a restartovat ji, vyndat ji, zadat pin a dát jí příklad zase k práci. Takže tady ty krajní vysoké trávy, je možné, že se nám tam bude taky zasekávat, takže já už na to chystám, že to poseču. Mám na to vlastně vyžínač elektrický a slíbil jsem, že vám ho ukážu, jakmile budu mít 1000 odběratelů, což už je nějakých jenom 200. No, takže teďka se určitě pojďme podívat na to parkování do té stanice. Tohle to se děje u 99% sekaček. Ona prostě nejde rovně a vždycky se sem netrefí. A pokud se netrefí na druhý pokus, tak se vrátí a začne ten pozemek objíždět celý znovu dokola. Já se sem nainstaloval takovýhle nějaký zbytek plastu z dětského domečku a mám tady píchlej takovýhle kropič trávníku, který nepoužívám. A aby to tu sekačku tam pomohlo nasměrovat, aby se tam píchla ideálně na první dobrou. No, s odřenýma ušima. Ale je tam a nabíjí se. Dáme si to ještě jednou. Nabíjí se. Jo, takže je to prostě takový nešikovný. Třeba to nějaká aktualizace
časem vyřeší, ale doteďka je potřeba tam prostě nějakou takovouhle pomůcku si tam nainstalovat, ať můžete hnedka fungovat a úplně ať vás to netrápí. Tak zkusíme to naposledy. Tak jo, to je pro dnešek všechno, jenom takový rychlý video, je tady spousta nových majitelů těchhletech sekaček, tak abyste se s tím netrápili stejně jako já. Mějte se hezky, čau.